Co všechno v dnešním díle uvidíte? To je ta místnost, co jsem říkal, Volka. Tak, těžíme všechno, všechno chci. To je to zvláštní jednoduště. To je takový pravidelný, ne? Nic na stropě, nic na zemi, jenom prostě taková chodba vykopaná najednou. Tak. Vidíte, že osvítíme tady ten vršek, potom půjdeme dolů. A nejdřív chci mít pod kontrolou tohle. Hele! Hele je, chlapce. Tak čau, teď je tady ke Michal, vítám vás u 157. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste ještě poznali z názvu, tak se zase budeme věnovat tomu, jak jsme tenkrát předtím, než jsem šel tady ty dva díly proskoumat, tak jsem byl dole v té trhlině někde záru někde těch 6000 bloků odsaď a nedokončil jsem tam ten průzkum dole těch jiskyní, či dneska se tomu budeme věnovat, tak jo, čili já se pouštím stopky, dneska máme Dneska je čtvrtek, 28. července, teďka je čtvrt na 10 dopoledne, tak stopky běží a říkám předtím, než byly teďka ty poslední dva díly ten průzkum, tak jsem tam byl dole, čiže já jsem tam zase portnul těch jeskyn, takže to je, čekaj, to je TP, Goro 488 na minus 1915, 41 a 5579. Tak. Dobrý, jsme tady. Jasně, já jsem tady. Jasně, tady jen já bouchnu ten creeper, si moc dobře pamatuju, jak jsem tady zahučel. Tak, čili co teďka jdu podívat sem? Tady jsem to prostě zkoumal všechno. Jo, tady to je všechno, a teď se netěžu ještě nahoře to uhy, čili to se ještě vytěžím. Kde je? Já nemám bloky. No co, vzal jsem si dřevo, mám krafták už připravený, ale já vůbec jsem si neudělal truhu ještě. Tu jsem zapomněl, no. Uvidíme, snad ji dneska třeba nebudeme potřebovat. Můžeme mít štěstí a nebudu ji potřebovat tu druhu. Sakra, já mám hnedka telefon. No nic lidi, počkejte, já udělám hnedka střih, vyřídím ten hovor a za chvilku jsem tady. Tak já jsem zpátky hovor, byl vyřízen, čili já zase odnovu ty stopky, tak já stopky běží a... Ten teda na to, takže tohle bychom měli, tamhle jsme minule skončili, tamhle v té díře, ještě jsem se schválně koukal na video, či a já jsem říct si vytěžit tohle to, že uhlí jsem si žádný nebral, že jsem počal s tím, že se tady natěžím, tak se ho chci natěžit já. Tady železo, čili to beru hnedka taky, tak. Tak, dobrý, železo máme, tam půjdeme za chvilku tady dál do té trhliny, ale nejdřív si sem teda. Tady jsme to minule nedodělali, ten průzkum tohodle. Čili jsem si byl nějak tady, jasně. A tady jsem říkal, že půjdu do té hloubky, jo, že jsem tam nešel. A tady mám pocit, že ještě někde něco bylo, že říkal jsem si jistý, kde. No nic, to jedno, jdem tam. Jo, jdem tam, jdem tady dolů do té hloubky, takže... mám nějaký ty šutry, a jsem se rád vytěžil ještě tady to železo nahoře, dokud jsem tady. Já nevím, jak to potom dole bude vypadat, jak já můžu studnout po zbytek dílu. Což bych byl nerad, ale může se to klidně stát, není to vůbec vyloučený. Dobrý, chytil jsem to, takže... Jo, já jdu asi dolů. Jdem dolů tady do té hloubky. A tam dole nám čeká creeper. Už nebude, koukejte. Šup! A ještě jdu ránu. Šup! Už není. No, já přemýšlím, jak se mám dostat, jestli tam mám hodit peru, nebo jestli tam mám nějak se prokopat. Ale nemám moc šutru, že já jdu asi normálně dolů krumpáčem, takže tak. Au, to jsem zrovna nechtěl. A stalo se. XPčka. No, tam jsem si někde zaučil. Takže to jsem tady v té trhně, to je furt jedná ta sama, to je velká. Takže jdeme nejdřív sem dozadu, skeleton, jo. Co říká, co to tady je? Umři. Jsi v rohu, takže máš smůlu. Tak. Play. Tady to někde teče. A já chci na druhou stranu, takže pozor. Tak, prošel jsem. Což je důležitý. Tak jo. Jinak za kamerou jsem si opravil brnění od minula, protože si pamatuju, tak jsem ho minule potom... Do prdele!
ne. Sakra, no nic, tak to tady nechám. To těžit nebudu teda. A máme to, ale teče dolů, tak tam zajdu ještě. Máme dolů. Přestane tam týc, přestane, tak je to dobrý. Víš, jasně, ale přestane. Tak jo, ještě je to dost, svítíme, tady to krásně zalilo všechno tu lávu. A nic tu dole není, ne? Jasně, pochopitelně, a nic dole není. Čili dojíst. Ach, pojď. Všechno těžím, všechno chci, všechno bude moje. Tak. Nejdřív tady to uhlí, potom vezmu to železo, co tam je v tom stropě. Tak. Torči. Počkej, já si tady pozostavu nějaký sloup, abych tam o to železo krásně dosáhnu. Pochopitelně je takhle blbě, že to musím vkopat tady do všechno. No i zase mám můj bloky, tak pojď. Tebe mám, beru. Je, yeah, zombík. Já si říkal, co to tam je. Já jsem myslel, že tam jsou emeraldy. Tak jsem tam viděl něco zeleného. Další. Mrcho, mizerna. Zelená. Momentík lidi, někdo přišel, či já jdu otevřít a za chvilku jsem tady. Kdo jsem zpátky, se někdo přišel od zubaře, či já zase můžu pokračovat. Či... Tak zase se obnovil ty stopky. Dneska po druhý. Tak. No tak vyskoč nahoru, chci železo. Tak. Je, tady máme krásně zlato. Tak pojď. Zlatíčko krásně, tak. Kolik 8? To je pěkný 8 zlata. 8 zlata je pěkný, hele. Hele. Ha, chlapci, ještě se vám tady udělá takhle dva bloky, co? Vy za mě nemůžete. Haha, blbci, blbci. Šup, já chci jenom XPčka. No a hustý. Ježišmarja, kam to zase položil. Ten ode mě, na mě přišel tady odsaď. A tady nevím, kdy jsem byl. Tady je to nějaký polity, ale nevím vůbec ze kdy. Takže... Oh. Šmejde, já jsem si říkal, co tady dělá ten šíp. Jo, ty... Potvoro, mizerná, bílá. Takže tam ta zelená po mně jde. Oh, Argus, já bouchni. A tam toho kreskle to na dobrý. Akorát, že mě zničil to či šmejt. Co jsem tam viděl? Tam jsem něco viděl. Au, ty hajba. No pojď sem. No pojď sem. Tady někdo bude na něj spawner určitě. To vidím, že tady na někdy nahoře bude spawner. Je, tady to je velký. Je, tady to je velký. Kolik katedrála úplně. No ne katedrála, prostě velká místnost tady to je. Tady nic, jenže tady nebudu stát jako na kraji. A nebudu to riskovat tak. Čili tohle bychom měli. A já si musím udělat torče. Takže. Čtyři. Říkám čtyři. Tak. Dobrý. A jdeme dolů. Jo. Tak, čili to prosvítíme tady, tady dostavím tu vodu, že mi tady hrozně štve, když je to dobře, že tady jsme trošku polivat tu lávu. Tak. Ji vytěžíme. Tak. Kdy? Hop. Ale, creeper, ale mě nemůže, co? Ježišmarja, to je hajzl, pojďte se na něj. A šmejda. Ty vole, on skočí na ty bloky, no to snad ne. Umři. Máš tím XPčka schoří, no to je fakt skvělý. Pojď aspoň to jedno, dobrý. To je hajzl, viděli jste, jak si to prošel, já jsem to chtěl pod ním podkopat ty bloky a... si to takhle projde, he. Šmejd. Tady ode mě na mě přišel, tady odsaď. Jak je ta voda. Ale nic tu není. Tak. Jdeme dál. Vezmu tohle nahoře, co tady je. Tak.
Takže to leželo, jo. Tady ještě jedno uhlí. No, ono tady koukám víc ještě. Aha, to byl problém, takže počkat. Tak, už by to nemělo být problém. Bude to problém, takže na to kašlu. Ale to je tohle velký jezero, tak to vypadá, že to nikam nevede, dáme je za to, to si rozhodně vezmu. To je těším za každou cenu, to nechám spálit. Tak. Svítí za sebou. Varně, tady to bychom měli tuhle stranu, ještě tohle. A je to. A krásně. A to máva zničena. No. Je počkáš, tohle můžu vytěžit. Tamhle to vzadu můžu vytěžit a ještě se k tomu nedostanu, že já chci mít jistotu, že to nespadne tady dolů. Jasně, toho jsem se přesně bál, že tady bude. Pravda, nevím, jak se k tomu dostat. Počkat, už vím jak. Takhle. Aha. Tak. Tak. Takže potřeba ještě nějak to dozadu. No nic, zatím můžu vykopat tady ty dva. To vím. To vždycky můžu vykopat i tady to, protože tady to už se zalilo, tak. Tak. A je to, máme to za to. Máme díky tomu dalších 20 zlata. Tady jsme byli, takže ještě projdeme tady ten kousek, ale tady. Tady vezmeme to železo, co tam je a bude to všechno. Hlavně tady odsad. Nebo ne? Tak. Tak, dobrý. Ale to ještě pokračuje. Že tam ještě určitě jdeme. Sakra. Tak. Tady dostanete spoustu surovin ve skladu. Tady z těch dílů. Musím všechny tady ty těžící díly, po ním tady ty resty z těch souřadnic, jo, jsou všechno po sejvu už, takže všechno dostanete v sejvu. I ten strom vlastně, ten strom, co jsme stavili jako dvouletý výročí tohoto světa. Který je vlastně v sejvu. Dalším teda, který ještě není. A já vím, že tady bude. Podívejte, kolik bych tady nechal. Takže bych tady nechal další dva kousky. Což je zbytečný. Tak. Jo, mě zajímalo, jaký jsem tady úrovni? Tady jsem. No, sakra. To bude to. 11, no. A když bych začal kopat do stejně, tak plně bych nějaký ty dia našel. Rozbí to všechno. Ská ty šuty mě tady hrozně vadí. O, opis. Chce hodit na enchantování od jedné osmičky. Která už taky bude pomalu 2 roky, co je to její vydání. A, všechno, všechno. Jdeme zpět. Tak zašel jsem. A pojel tady ten kousek, že tam to vypadá, že to nikam nevede. Sně tam to nikam nevede, takže takhle točí. Teďka ještě tenhle kousek. Tam to nikam vede, nevede. OK, jdeme zpět. Kudy jsem přišel? Jsem přišel, že tady jsem... Tady jsem přišel, ne? Ne, tady bylo to jezero, tady ne? Tady jsem přišel, ne? Jo, tady jsem přišel vlastně z hora, jasně, už to vidím. Tady jsem přišel odsaď. Jasně, hele. Tady je ta místnost, co jsem říkal, volka. Tak, těžíme všechno, všechno chci. Čo, tady to je zvláštní jeviště. To je takový pravidelný, ne? Nic na stropě, nic na zemi, jenom prostě taková chodba vykopaná najednou. Tak. Jenže osvítíme tady ten vršek, potom půjdeme dolů.
A nejdřív mi pod kontrolou tohle. Hele! Hele je, chlapce. Buk? Buk světla. Zase. Tak, už je tam normální světlo. No ale tohle vypadá hodně pěkně, počkejte. Tak. Tak. Jo, F2. Tohle si myslím, že bude náhleďák. Pokud mě YouTube nenabídne něco lepšího, tak to bude náhleďák. To vypadá tady hodně pěkně, tady ta místnost. To vypadá hodně pěkně, jako to se musí nechat. Tam hnedka půjdu do tady té chodby, tam se tam k ní musím dostat, tak. Tak, tady nic není, tady jsme byli, máme ten vršek, to je ten velký. Je moc velký, no tam je potom ještě ta trhlina. No, drsný. Čekat. Tak. Tak. Je co, já jdu vidět, že tady tento je na té stěně. Tady už to máme osvícení, takže tady to už zatím můžu považovat za bezpečný, takže tak. Jo, všechno. Tady to potom zastavíme tu hlavu, co tady teče. Tady jsme to byli, tady dáme to, moc co jsme někde přišli, myslím. Hop. A je ta trhlina, ale tady ještě je takový jeden blbej blok, tak. A tak, dobrý. A dneska půjdeme, ale ty diamanty. Přestaň týct. To chvilku přestane. S tím si zajdu tady pro to železo. Tak, výborně, už to přestalo. Skopem se dolů. Tak, jo, to vezmu. To zadělám. Jsem na torč. Tady vezmu lapis ještě. A to tady nahoru nezapomenu. To je takový schovaný, takže nechci nic riskovat. Tak. A budeme se tady bavovat o zbytečnosti tady té díry, takže nechci, nechci obsidian, tohle nechci, ho už mám přes tak železa. Nechci, nechci, nechci. A to je vše. Pěkný, pěkný zbytečnosti teda. A to vypadá, to potom ještě pokračuje dozadu, že... O, teď je zase velký. Takže bude tohle. Dá světlo. To bude vykopat. Sakra, to padalo dolů, na nic. Zachytím, zachytím, teď to poleju a jdu si pro ten zbytek, tak. Dobrý. Dobrý, zachytil, tohle dobrý, tohle taky, tohle tež, tak. Já si myslím, že se ani nic nespálil, že myslím, že jsem všechno zachytil. No, to vypadá to tady hustá, jako jak to osvícení, a kde se pro tebe. Tak, a ještě tamhle jsou jedny, tak. Kolik? 15 zase. No, výborně. Zase máme úspěšnou tady tu výpravu. Tohle ještě to maso, co jsem si nalil přímo při tom průzkumu. Hala, kde tu je? Pojď sem, kámo, si mi budeš hodit, slime bowlu mám celkem málo. Jdu slime farm, si mi moc chodit nechce, že slime bowlu mám málo. Tak, jsme tady nahoře tohleto uhlí. Krumpáčem samozřejmě nelopatou ani torčkou, ale krumpáčem se to těží. Tak. Šup, dobrý. Přežím tam teď. Tady si určitě vezmu tohleto železo ještě a tamhle koukám nějaká láva, kterou jsme nepolili. Což se mi moc nelíbí. Jdeme to polit. Jasně, tamhle vzadu ještě, tam ještě klidně můžou být další dia. Ale nejsou, ale to je jedno. I tak to poleju. Tak. A je to.
tady všechno máme, tam jsme byli, tam je tež, takže jdu sem. Pač. Tak, a tam mi schodil ten creeper posledně, jsem tady byl v těle těch místech, takže tak jsem zaprotil do hlavy a naštěstí mi to přežil. Tak. Tak. Šup. Šup. Můj zkus se mi plní inventář, co se mi moc nelíbí. Tak. A jak tady přesto? Asi takhle, co? Asi je to jediná možnost, no. Tak. Tak. Tady jsem to, že za chvilku tady bude tma, tam jsme ještě nahoře nebyli, tak. A teďka pokračovat se nejdřív. Výborně, tady to nikam nevede. Tady to vede dolů ještě, a nahoru taky. A chci nejdřív dostavit ale tu vodu. Tak to. Super je to. Něco tady rychlostně něco naspawnuje. Co mi platí pro ten spodek. A no, vůbec teče, to teče zase klávě. Která už tam není teda. Tak. Dobrý. Ti tohle. Šup. Chci tohle všechno stěžit. Máme čas a klid. Když jsem přijel nějaký zombík a kusí se mě atakovat, ale se jim to nepovede. Tak. Tak. A tady nic toho není, no. No to je vše. Se vezmu tohleto, že na to si tady koukal ze zhora. Tak už to je. Jdem sem, kde jsme přišli. Tak jo. Hodně tady byla ta láva, tady ještě hodíme jednu toči takhle pro jistotu. Už tady jsem jistý, jestli tam není náhodou malý BL-ko, takže... Tak. Hop. Hop. Vlastně, tady jsme nahoře v trhlině. Jo. Aha. Já jsme od té trhně, že tak? Já se ještě tady do toho uhlí, takže... Jo. Zase hnedka nahoru, kde dáme. Dáme koukám baky. Tady máme, teď zkusím nějak dostat sem. To je velice nejjednodušší, než jde. Tak. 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 Tak, a je to. Máme nějaký provizorní schody. Tak, výborně. Teď jsem si dolů hodil peru. A tak, dobrý. A zase do ruky poky. A zahodit tohle. Takže si dáme nahoru, že tadyhle je hodně toho železa. Tak. No, 8, paráda. To je pěkný, 8 železa. 8 železa je hodně hezký. Je další hnedka. To je daleko, že to zase přineseme dneska, tyjo. A na dobrých tady ty hezky něho to, že tady už je takový dlouhý rest. Není jsem to tady předtím nedokončil, že... Já už jdu, proč to tady už chci mít hotový, tady to abych příště mohl jít zase někam jinam. Na nějakých jiných. Ještě to tady mám na tom papíře dost. Tak. A za chvilku to budeme projít tuhletu trhlinu, no. Pak tam nahoře ještě a... Budeme to tady mít hotový. Boku moc nemám, čili skopat tohle. Je něco, není. Tak.
Ale to je jenom všechno jeden bok vysoký dává, že tady by se potom dobře těžil obsidian, že bych chtěl někdy, nebo že bych někdy potřeboval obsidian. A? Šup. Vy. O, tady tohle je Evapis. Evapis tady je. A redstone další, no. Proč to má fakt hodně tě? Tak jako tady jsem jak mám plnou double chestu už těch. Ach, redstone má půlku double chesty, že to tomu boku, že. Redstone mám zásluhu, že to nikdy nevyužívám, ale mě to baví těžit. Jo, tady jsem šel nahoru, když mě to schodilo, tak někam se spadnu. Do těch míst. Aha. Tak, pojď nahoru. Chci zacpat tady tu vodu. Je to ještě vysoko, ještě dost. No, ještě tam stačí bloky. Jak to tam dáme pár dozadu vůbec? Je tam ještě taková. Nacpat dobrý šup. No, za to. Za to si jdu. Pak si hodím dolů perlu. Tak, něco viděli. Tak. Kdy tu tady ho je? Já jsem třeba 20, mám 32, no to je hezky. No 11 zlata zase. 11 zlata, no to. Ono to velký mám ještě, no. 11 zlata najednou, to je hezky. Za... Jo, a tady jsem to nějak propojil, ani nevím jak. To je jedno. A ta trhna vypadá dobře, jak je to osvícený na půl. My... Tohle. A co? Ale další paráda. No tak pro ty si taky netka jdu. Vy tam na mě pěkně čekají, že proč si je nevzít, že jo. Tak. Nebo nechci, tohle nechci, ať mám ještě nějaké místo. Ještě dva sloty. Pak budu muset zase tvořit, no druhou ještě asi ne. Budu craftit třeba sluhový boky zase. A mě zkopat ty diamanty, ať mi spadnou do té lávy, co je pod nima. Dám hlavě přesně pod nima, sakra. Že tady se budeme odkopávat nejdřív. Aha, takhle, pojď. Dobrý, akorát, tak. No, už jich tady vidím. No, ty těch tady je. Ty jo. Už asi jak to nás ještě jí bude vypadat, dole už asi nic nebude. Kromě tohohle samozřejmě. Tak. Čekaj, tam potřeba dolů, sakra. Aha, dobrý, teď se mi to takhle povedlo, a že... Aha, oni tam jsou i dole, ty krásno, tak to ještě bude sranda tohleto. Kolik tady je to já? Teď vidím 4, 5, 6. Bude tady ještě, ne? Ne, tam už je láva. Počkáme, jak to teďka udělat. Aha, takhle. Takhle, dobrý. Jasně. Čekaj, potřeba tady dole pod tím, co? Jo. Tam takhle mě vyteče láva, že to ne. Takže... Tohle odkopat ten šutr, vylejt. Dobrý. Tady ten šutr odkopat a vylejt tam vodu. Tak, dobrý. Jo, takže teďka si můžu skočit dolů a podívat, jak to tady dá vypadat, že tak? Jak chtěl tady se dostat, sakra, tohle se mi nepovedlo, tohle se mi hodně nepovedlo.
Tak. Tak, dobrý. Jo, a tady je. Jasně. Kopej zakra a nelaguj. Tak, tak ještě bych potřeboval tu vodu už přesunout. No, tak pojď. Tak, a teďka bych potřeboval tohle. Aha. Výborně. To se mi povedlo. Tak, teďka bych potřeboval tyho sakeš tady to dole. Teď vodo. Dobrý, to něco. No nic, počkej, já tamhle to už potřeba nebudu, teďka budu potřeba nějak tady to zajistit. Aha. Tak. Říkáš odkopu ten šutr, tak už by to asi mělo být v pohodě, tak dobrý. A ještě tady to. Počkej, já tu vodu položím. Takhle, no, tak stačí přesně blbě. Já nemusím položit, počkej, tam se dám blok. Aby to na mě neteklo a dám si ji takhle. V podstatě dává steče, voda steče přímo na tu lávu. Aha, výborně. Jsem přesně chtěl. Nejka už by to mělo být všude bezpečně, ještě pro jistotu tohleto. Když to mi nic být nemělo. A jistota je jistota. Jo, ještě to bylo. A tak, dobrý. Tak, mělo by to být všechno. A nahoře nic není? Já si říkám jistotu, nech tady něco popadalo dolů. Nebo nahoru do lávy. Takže kolik jich tady je? Je jich tu jedna, a čtyři je pět, a jedna je šest. Šest diamantů a šest oreček a mám jich u sebe 15, takže... Kolik myslíte, že jich spadne? Já typuju, je jich tady šest, takže... Dejme tomu typu, že jich až tady to dokopu mohlo mít půl staku dia, takže jdeme na to, že... Tři, jeden, tři, asi čtyři nebo tři, taky. No, nevím, kolik jich je. Zažil jsem v tom přehled už. Tak, no. A mám jich. 31, že o jeden jsem se jenom seknul, jenom o jeden, takže... No, plus tak já mám skoro, takže... Je dobrý, já se vracím. Tady jsem udělal takhle cestu. Je, to je dlouhý ještě. No i teďka nejdřív jsem. To nejdřív jsem naproti, že když byli tam lidi, tak už by nemohli být tady, že jo? A proti tomu. Ale to je jenom železo. O, co i to se hodí. Tak. Tak, pojď. Sakra. A jo, dobrý, chytil jsem to. Neslyšel jsem zasvědčení, takže počkej, že tady se zbavíme bordelu. Takže tohle nechci. Tohle nechci. Tak, dobrý. Tak, tak, dobrý. Vykopu si tohle uhlí. Tady ho zase je. To už mi do inventáře asi nevejde všechno, co? Ale jo, vyšlo se to. A co ten redstone, ten co mi tež vejde? Hej, kam jsem to zase kopal díky tomu logu. Tak, dobrý, redstone se mi tež vyšel. Místa. Tady ten cobblestone tady položím. Tak, dobrý. Se torče do ruky. A jdem tady to ještě skopat, tak. Ježka, já si proto radši zajdu, až se mi to nespálí všechno. Pro jistotu, že... No. To a je! Ty vole, debilní lag. Díky tomu jsem zapisem chytnul, že jo. Nevěď toho lagu, jak jsem byl v pohodě. Sakra, kam to pokládáš, ty blbé. Tak. Říkám, díky tomu debilnímu logu jsem chytnul, že jsem si proto šel skočil, že bola, takže ta tam mezi tím vytekla. Ještě ten můj blbec se rozhejbal. Jo, pano. Tak. Tak, jdeme tam. Jo, to bych taky rád stopnul ještě, takže... Sakra. Tak, pro jistotu. Prosvítit nejdřív na konec a pak to vytěžím tady. Aha, a to je konec týhle ty trhniče, já si myslím, že tady to už máme všechno hotový. Tak, tak, a já vždycky potom musím co vyhodit, co vyhodím. No já toho moc na vyhození nemám, sakra. No jistě, jdeme kraftit bloky. Tak, tady to pozbírám, tak. A jdeme kraftit bloky.
Já dobrý, to vyjde na stack bloku, takže mám další stack kou bloku, tohle ne. A tohle šup, tak dobrý máme. A teďka jdeme zastavit tady tu lávu. Jak je to vůbec vysoko? A to je taky vysoko, koukám. Dobrý. Já se rovnou skočím tady naproti. Pozor. Ono se teďka bude chvilku tma, že... Tak, tady už není tma. Dobrý. No, teďka jak si skočil tam dolů, pokud možno na to železo. Já jsem tam. Trik je v tom furt držet Včko. Když takhle skáčete. Tak, kdyby se náhodou někdo zajímal o to, jak jsem to udělal. Tak, či to bychom tady měli, tam ještě uhlí nahoře, no. No, ok, tak pojď. Takže jak se mám dostat, tak. Taký mostu tady. Tak. Tak. A, dobrý. No, za 35 minut natočím, čili ono ještě doplnit do trhinu a do sebe je konec tohle díla, že se potknu domů potom a zase bude konec. Tak. Je rovně, jak ten čas vždycky uteče v tom natáčení. Tak, výborně. Tak, dobrý. Le. Ty. Tady nevím, proč je ten kobl, to jsem si tam vlastně dával, aby jsem se náhodou nezapálil zase. Dobrý, už to chápu, proč je tady ten kobl. Tak. Pojď. Dobrý, tak. A já jsem z kopu. Nejde se do inventáře, proč co nevzít, že jo. Aha, sem dáme tu torči ještě. No, tam ještě nahoře, že jo, tak proto si ještě jdu. Tady ještě koukám uhlí, takže beru taky. No ale tuhle tu velkou trhnu, kam jsem jenom zahuštěl, tak už tam máme hotovo, prozkoumanou. Já už nemám. Nic tak pojď. A těle těch 64 šurů, dobrý, tak. Chci něco vidět. Železo jsme našli díky tomuhle uhlí. Díky tomu tady to železo tady nezůstane, ale vezmu si ho sebou. Tak tady nic, tady tež nic, ale tady jsme ještě nechali, dobrý. Dáme nahoru jdeme. Tady se zdá, že je nejvyšší bylo, že jdeme odsud. Má, že když se zbavíme hnedka. Tak dobrý. Ještě někde něco nahoru. Asi ne, takže jdeme. Tam je, hele, creeper, kde se tady spawnul, pojď sem. Musel si spawnul na toho obsidianu, co má tady tma na něm, no nic, to je jedno. Jako osvícení to tady mám, čili vím, že jsem tady byl, ty a tady trhy na ta ústy, tak občas ten kobl. Dobrý, no, takže já jdu tady nahoru tady, odsaď. Počkej, že to je zhruba, tady v těch místech můžu jít, takže jdeme nahoru. No, pro jistotu se dovím. Kdyby mě tam zase nahoře něco zestřelilo, tak bych na tom třeba pojď dohýluj se. No jestli mě tam vůbec vystačí bloky nahoru. Tak. Přemýšlím, jak se k tomu uhlí nejlíp dostat takhle. A takhle dobrý. Dobrý, chytil jsem všechno. Tak. Šup. Tohle bychom měli. Sakra, můžu jít zase nahoru. Boha je, ty vole. Tak teďka budu rozhodně rád, jestli mě ty bloky vyjdou nahoru. Skeleton tady někde na mě. Je, ten je blbej.
Tak to bylo hodně dobrý, no. Jak tam jenom projít mě v tom záběru. Tak tohle bylo hodně dobrý. Jsem nahoře? Jsem. Dobrý, 6 bloků mi zůstalo. No, takže... Chci natěžit ještě tohle. Tak. Tak, dobrý, toho bychom měli. Už si táme nahoru pro ty matroš. On nehoří? Aha, hoří, já jsem to takhle neviděl. A já chci z něj XPčka, pojď, když mi jde, stůj. Tak, dobrý, XPčka máme a mi došly bloky. Skočím tam, musím. Tak, skočil jsem tam. Je to dobrý. A ještě ten parkour trošku zvládám. Ne, já jsem tam neskočil. Počkej, já ty XPčka chci, ale ten Rotten Flash nechci, že ne? Ale obešel by se mi, sakra, to je problém. Ach jo, jak se teďka dostat nahoru, sakra, protože železo. Jinak. No, skopu a zase to postavím, tak, pojď tak. Všechno, vidí všechno. Zase jdeme nahoru. Tam jsem byl v té jeskynce, byl. Já vlastně můžu skočit tak, kde bylo to uhlí, tak. Tak, dobrý, šup. Už jsem tam byl ten kobl, nevím. Je, hele, kdo tady na nás kouká? Mr. Creeper. Já se ještě musím tam, co? No, oni nejdřív projdu ten spodek, takže osvítit a víme, že jsme tady už byli v té trhlině. A, dobrý. Je! Yeah. Fuj. To na mě přece jenom skočil. Jsem čekal, že na mě někde skočí. Se na něj teda popravdě úplně zapomněl, ale určitě jsem tam viděl, jsem viděl, že na mě skočí při první příležitosti. Tak. Musím stopnout tu vodu. Můj primární cíl stopnout tu vodu. Blbou. A používat to tenhle jeden kobl. Pavouku, blbej, já nechci do té vody. Oh, not good, not good, not good. Sakra, ani kritikou nepomohli. No nic. Aspoň je tady odhalil železo díky tomu výbuchu. Tak. Ne, já jsem zapad. Kam byl se zapad? Tak. Tak. Ať chci dostavit tady tu vodu nahoře, tak. Aby bylo něco vidět, tak pojď nahoru, šup. Ne, jsem to asi udělal. Ne, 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 zůstan tady, já chci to železo. Ne, on spadlo, nespadlo dobrý. Ale tady to spadlo, má nic. Přitáme na tu, dobrý. Teď chci sem, vlastně nebýváme. Všechno jsem pochytal, naštěstí. Tak. Říkám, to proskoumám tady tu trhinu a dneska už nikam nepůjdu do žádných dalších jeskyní, protože já jenom, že mám plný inventář zase skoro, ale... Jasně. A tež. Už máme zase 42 minut nahráno, takže to je další důvod. Tak, dobrý. Máte dole chci. Ráda. No, jestli tady je, koukám. To tady ho je. Ty kraso, to bude velký, velký. No. Hodně ho tady bylo, někde 16 asi. Pokud jsem se tam nepřepočítal, což se klidně mohlo stát. Tak, ještě tady to. A tady tohle ještě víc. Tak tady jsem udělal peknou, po poslední by tam byla láva, no tak... Víš, tady v té úrovni asi ne, ale co kdyby přece jenom. No, tam nahoru se mi nechce, sakra, když ještě tamhle zajdu, kde byla ta jedna jeskyně, to je tady. Aha, tady jsem to rozkoumal? Myslím, že jsem jistý. Jestli tady jsem to vůbec doprošel. Ale jo, doprošel, tady vlastně tady ta trhina, jasně, tady jsme začínali dneska. Tady jsme dneska začínali, takže jasně, to máme.
Tam jsme tady byli vzadu. Jsi nejsem jistý. Co je tady to třeba? Au. Jasně, tady ta trhina akorát byla se z jiné strany. OK, takže jdeme tam nahoru tady někde, kde to bylo. Kdo jsem přišel? Tady to je. Tak. Tak, tam ještě do toho možná zajdu. A já vezmu tady to železo, to je v pilíři. Víš, tady to ještě je. Jeskyněk všech mrňavých, ty kráso. Neskutečný. A akorát to vyšlo ty kobly. Pojď, konec. Já už tady tu jeskyni, já už tady tu trhnu chci mít hotovou, sakra. Hello. Výborně, tady to vede ven. Jasně, tady to vede ven, takže to bychom měli. Tady víme, že to nikam už nevede dá. To je jako vlastně přístup do té trhliny samotný. Takže nechcete teda skočit dolů. Tak tady máte přístup. Pokud by někdo chtěl, tak je na těchto souřadnicích. Tak. No, koukám, že tam mám zase nějaký blbosti, modropy, a že ty taky zahodíme. Tak. Tak. Oh, výborně. Pojď. Ty jsem nebyl, jestli chci nechat. Aha, tohle bychom měli. Ještě to ještě někam vede. Prosím, že to tady bude končit už. Říkám, tady to chci mít hotový. Výborně. Díky. Díky, díky, díky. Tady jsem myslím na to koukal i tady na to. No, koukal, nekoukal, je to jedno. Těžím. Já to vytěžím, dávám si port domů. To ještě něco není? Není. Ah, a blíží se nám noc, akorát. Mám jít ještě tamhle proto. A boky nemám. Ale že kolik to máme, že... 3, skoro 400 taky železa, půl staku zlata, půl staku dia, miliardu uhlí zase, a nějaký ten redstone, čeho si dávám port domů, takže to je... Goro, jenom že teďka to bude jinam, takže mám tady na druhé straně napsaný, takže to je 361. Bez toho Bčka samozřejmě, 64, 244. Výborně. Počkat do výpalovny s tím. A do skladu. AB, konec tohle dílu, 47 minut nahráno, akorát. Akorát zase. Tak. Že za to, železo, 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 železo. Jo. Yeah. Hodně toho tady je. Ale to je všechno tady na přepálení tohohle. No to je všechno, tady se pálí. A výborně, za to už se koukám i rozstřídil, že tohle je za chvilku vypálený. Kalu jsem klidí ten zbytek, takže tak, šup. Takže jsem. Tam vlastně nic, ale až dolů to teďka bude, takže... co se mu uklidíme, tady vlastně nic nemusím dát. A já jsem tenkrát chtěl uklidím, příštím díle bych chtěl se něco stavět, když ještě nevím co, ale něco určitě, jo. Tak. To je sem moc, ať všechno, a že... tohle není za ty perly, kde je mám? Tady? 6, pod? Vy mi zase budete nadávat. Lapis, 2,5 staku zase, co ještě, sem. Redstone, ale počká, koubloky, vidíte, plno, prostě plná nebo čistá koubloku, a tady jsem načal další, takže další stak přihodíme. Teď sem přihodíme ještě co? Redstone. Tak.
A uhlí. Ale taky já jsem mohl udělat nějaký kouboky, už to splní. Pary tak nechám, tu si zase portu za kameru, a ještě Slime Boy, jsou tady. A tady. Jenom šestých mám, to si dám, že mám víc, no. Proč tady kůže? Mě to někdo říct, mám protection. A tady to si pamatuju, jak mě dropil tady ty si pamatuju. Jež už to je přes rok. Co mi je dropnu? Zombík to myslím byl. Myslím, že jsem to video vlastně dával i na své Facebook stránky. Takže. Ne, potom se pám, zjistím, jestli jsem tam dával nebo ne, ale říkám, pamatuju si, jak jsem na ně koukal, ještě nedropnu. Bylo dobrý tenkrát. Takže je noc, čili já se skočím vyspat a ukončíme ten díl 49 minut, čili to bude mě zase nějak kolem 55 si myslím. Nebo tak zhruba čekám. Takže. Půl renderovat, ještě tam mám ten let's play s fanouškem od s tím kovikem, takže to ještě musí být renderovat, tady. Ne, s kovikem ne, s kovikem už to mám na YouTube, s kým jsem to, je s Paťukem, jasně, s Paťukem jsem to hrál. No a v pátek teďka byl live stream, vlastně zítra to je už, co je ten stream. Když vy tady na to koukáte, už když ten stream byl, tak to video počítám, že ho dám asi nějak příští týden, takže. Tak no. Čili pro vás ten stream už byl. Teďka v pátek 29. Pro mě to je zítra. Pro vás to je, pro vás už to skončil ten stream. Ale záznam, čili si můžete podívat. Live stream z miniher. 29. července. Tak jo. Čili já to dám, že ukončím. Děkuji vám za shrnutí. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte ohodnotit. Rád si vaše hodnocení přečtu. Doufám, že se vám to líbilo. Dneska jsme tady konečně dokončili průzkum tam té trhliny, kterou jsem měl rozdělanou z toho, někde z toho 156 byl průzkum, 155 taky, či někde to je 154. dílu, takže už dva díly zpátky a už jsem to chtěl mít hotový, či dneska jsem se tam vydal, dokončil jsem to, takže v příštím díle uvidím ještě, co budu dělat, to se ještě rozmyslím a já se s váma teda koučím, ještě jednou děkuji za shlídnutí a zase někdy, ahoj.